Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 30. 10. 7. 52. 63. 4. 58. 62. 60. 43, 48, 32, 29, 80, 77, 36, 72, 78, 40 a číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 1, 2, 5, 3 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.